espresso, no, prostě libovice. A to je taková ta, ty vole, káva, jak to ten kalíšek vyprázdní. A zůstane ti tam prostě ten logřík, ty vole, z toho. Jo tak, to není takovej ten, jak to prostě je instantní, že to vyteče celý, že je to čistý. Žádná srajda prostě, vole. Tady to máš, ale samá Jižní Amerika, ty vole, tady máš Kolumbie, tady máš nějakou Afriku, tady máš prostě různý ty intenzity té síly, prostě síla té kávy, takže intenzita 10, to jsou ty největší brutály, prostě to už jsou fakt kávy, že tě to odvraždí, když si dáš pikolíčko. A nebo prostě máš tady ta tak intenzita 3. Ale já jsem teda zatím ochutnával nejvíc 5-6, protože tyhle ty silný tady ještě jsou. A řeknu ti, že třeba ta 6, ta už je docela jakože brutální. Tak já si dám dneska 6. Když si to prostě dáš jakoby ty bez toho mlíka a nedáš si tam ani cukříček, jenom si dáš to pikolo, tak je to vražda, fakt. Tak já si dám tu 6. No tady si to právě, hele, tady si to můžeš všechno nastavit. Víš co, Počkej, to moc předbíháš, já bych teďko, návem to, jak teďko tady se chtěl podívat do tohohle z toho, jestli tam je opravdu ten logr. No jo, ty ve, ten má opravdu kafe. To někomu projet ještě jednou potom. No dobrý, tak počkej, ale já jsem chtěl vidět ještě tu věc na mlíko, ty vole. No počkej, Krutou. Na mlíko je to krutost. To znamená, no. Dobrý, já ti to uklidím pak, neboj se. Prostě ono ti to jakoby filtruje, tyhle, to je úplně libový. No preso, no. Prostě libový. Žádná instantní... A teď je tady takováhle specialovinka. Jasný. Made in Deutschland, to našlapané. Jo, to znám, akorát to máme takový malý, od Ety. Ty libovice tohleto, prostě. A tohle to nemá tu nádobku. Ale, no tohle uvidíš, hele. A to je fakt special, protože tadyhle máme nějaký nůžky. Začneme mlíko, ono je lepší teda, ale tam dává nomé tučný, ne, tohle. Jako nějakou smetánku. To pořádně nabil. Jo, tučný, nemusíš smetánku, tučný stačí. Tučný, tohle je polotučný, to je taky dobrý. A je to lepší asi studený, že jo, to mlíko. No, a tady máš měrčičku, vole, tam minimum, maximum, tak tam dáš minimum a bude to prostě plný, ale. Jasný, takhle tam svrneš mlíko. Tak, no, v pohodičce, na stranu a teď teďkon, pak to zapnu, jo, takže teďkon to takhle vemeš, jenom počkej, zašpuntuješ, to je hotovso. Je to zašpuntovaný, není to zašpuntovaný, je. Není, tady ne. Aha, tak znovu, jo, tak teď to, tak teď. Jo, teď je to výborně zašpuntovaný. Teď by to taky chtělo dát do zásuvky. Cajky. Tak a nejdřív ale uděláme kávu, nebo nejdřív uděláme pěničku. Takže protože my tady nemáme dost. Zapneš. Čekat, nějaká zrada. Co se to s tím šéfuje, tyhle? Jak to vycvakává, tyhle, to je trošku divný. Tak možná bude po ukázce, no. Ale jak to? Tak... Ne, to by normálně mělo prostě fachat. Normálka prostě. A to byla ona. Jasný. To byla ona. A jedem. Teď to jede, jo? Chcete udělat nějaký teda brutální kávy? Já bych si dal nějaký... Tak počkej, já vám to přesně řeknu. Řekni mi, kterou mi doporučíš, prostě a Dominik si dá 6. Šestičku až 10, no, tady je prostě, takže to najdem. Tady to projedem ty knížky a jedem. To znamená, takže třeba tato, to je 4, ta fialová, a tady máš zelená, je třeba 5, jo. To je tak nějaký Arabika, se to jmenuje Střední a Jižní Amerika. Nějaký robusta, nevím, co to znamená. Dej mi to. Bůreček, tak to je tahle ten zeleňák. Ano. A Dominikovi tam prdnu, tadyhle zkusíme Kolumbie. červeňáka, intenzitu 6. Dobře. To je Kolumbie, no. To je Jižní Američka, Arabika střední, ne, tak to je ta střední, a já ti dám tu Brazílii, to je tohle. Ty budeš mít brazilskou. Ty to bude divot. To je moje, to tam zpátky nedávej. Sorry, tak ne, tak změna. Ještě tohle, já bych, nebudu ti dávat 10. Ne, to nechci. Orange Chci bábka se ještě. vyspat někdy. Jo, to je ta Kolumbie. Takže to Asi hotová pěna, něco cvaklo. To je tohle, hotovka, pěna je hotová. Takže to otevřeme až potom, pěničku. Takže... To je prej moje káva tohle, ale. Ne, zelenou, ty máš už, jo, ty máš tuhle. Jo, aha. Tuhle. Ne, tu měl Dominik, si říkal.
Já mám tu růžovou. Dobře, dobře, oranžová, výborný. oranžová. Tady to takhle nevynikne, musím No, to dát na tu zelenou. podle toho si to pak objednáš ty kávy, no prostě. Jaký ti chutnají nejvíc, tak podle toho si to objednáš. A Takže teď- pěnička je hotová. Teď něco k tomu kávovaru ještě. No, kávovar, ty. Počkej, no hlavně by ho to chtěl zapnout. A taky by to chtěl asi do něj dát vodu, jako do každého kávovaru. Určitě, tam je málo. Takže voda se doleje. Jedna originál Lidl, libová. No, to nechce zase tolik. No, dobrý. Ne, to jde úplně Tři blbě. čtvrtě- Oni tam tři jsou čtvrtě špatný na baterky. 7. Oni tam jsou špatný baterky. 3/4 na 7? Ano. Takže když tohleto vyprázdníme, to bude asi nejlepší. Vyhodíme tady ty použití. Jdi na stíku, na stranu. Jdi. No, vyhodí. No, na stíku, vyhodí. Tak, hotovka. Jo. Jo. Tam taky moc krát nedělá ještě vlastně. Počkej, tohle to bylo. Aha. Dobrý. Dobrá věc. A tak jedem. Teďko vemeš tabletku jednu. Tak. No, počkej, dáme nějaká. Jakož to, ano. Loupneš jí tam. Jasný, takhle ji frkneš tam to tam frkneš, prostě. zavřeš. Ano, libovka. Teďko Nádherný, ty vole. vemeš, Čistý, ty vole, vemeš, paráda. zapojíš, tohle je na prd, že tady není. A teďkon se to bude, až to přestane blikat, tak je to připravený. A ty si tady pak jenom určíš, tady je velký kafe, to budeme dělat my, protože tam budeme návat to mlíko, nebo si můžeš udělat malý pikolo vraždomata prostě. Jasný, na hrubo. Na takzvaně. hrubáka prostě bez toho, no, bez pěny. Není to jakoby, to nedělá ti tohleto pěnu, musíš prostě k tomu mít tamhle ten, no, prostě jako ti to kafe samo od sebe jako ti udělá koupeničku, ale ne jako ti udělá tamhle to prostě, no, k tomu, to je úplně to ti tam Libovka. prostě vět nateče, no jo, prostě. No, tak počkej, no se to takhle, jak to dlouho nefachá, jak to musí pěkně nahřát, pak už to podruhý, už to jde dobře. Jo, hrnečky, mám tady special k tomu. Nespresíčka, ty byly u toho. Nádherný, ty vole. Ty jsou libový. Jo. Znamená, tohle se sklopí, když chceš velký. Jasně. Hodíš to tam, nachystáno. Ještě čekačka, no to docela dlouho trvá, pak už ta druhá jde rychlejší, ale to první jakoby se to nahřívá. Takže jako to jo, a je to, jo, a teďko jenom přijdeš prostě a dáš si velký kavčo, zmačkneš a jedeš. Čuchni si ta vůně, tyhle, to je plná libovice. Prostě Ty cítíš to krávo, kafe. no, úplně jsem, ty vole, Víš co? kde to jsem, ty vole, v Brazílii nebo v Kolumbii? Prostě to kafe, fakt je to cítit, že to není prostě žádný instant, že to není sračka. No. A když si dáš to pikolíčko, tyjo, to ti to najede a udělá ti to jenom takovouhle malinkatou pěničku a to je luxus. No, tak, hotovka a teďko uděláme dobrý. Kdo je to? Vydáme. A dáme pěničku a to je luxusek. Aha, ono to chtělo tam dávat hned, ale to nevadí. Musíš kydnout žičkou. Kydnou, protože ta tam chce dávat hned, to je blbý, že tam není ta rozdvojka, víš. Když to tam dáš hned, tak no, ti tam krásně úplně libově ta pěna steče. Teď už je to prostě jakoby vyto. No a teda to je prostě Libovka. libovice. Ta pěnička, tyjo, to fakt tomu dodá. Nevím, no, prostě tak, hotovka. Pláte pěkně, tyhle, a teďkon, jestli do toho chceš cukřík. Dodělej ještě květoňovi. Dobrý, tak jedem další várka. Tohle otevřeš, ono ti toho rovnou propadává automaticky sem, víš co, do toho. Výborný. Dáme další tabletku. Hrneček by to chtělo. Najde. Tahle je ještě silnější odstupíneček. Prostě libová úplně ta vůně. To provolní to kafe.
hotovka. No, to ještě okápne pěkně. Jo. Tak. Jdeme. Tam ta pěna prostě tam fakt chce tam halejit rovnou, protože teď už to tam moc nenateče. Teď už je to tady. Hlavně jsme to dali jakoby na málo, takže no, vidíš prostě a teraz prostě libovice. Tam když si dáš ten cukr, to ještě tím jakoby propadne tou pěnou, to je našlehaný úplně luxus. Dominik tam bude mít trošku méně té pěny, prostě já jsem tam pěny dost, má tam méně mlíka. Já jsem tam dát víc tomu. Je to úplně v klidu v kydnem. Smrdně to víš, jo. No. Jo. No a Hotovka. To je finishing. To je finish. 2 libové kávičky, ano. To je každá jiný druh, to je vidět, vole. Každá jiná, to ještě to jsem si, to je 5 a 6, to ta 10, to je úplnej nářez. Já to teda ještě nezkoušel, ale jako někomu jsme ji tady dělali. Teď nevím, jestli máme, někomu jsme to tady